Das kann er halt machen, aber wahrscheinlich jetzt oder wie? Ah ja. Na, hau du. Ja, den ist gut. So, wer wollt ihr? Okay. Jetzt. Der klar, sei doch. Nice. Tam narašovat, co když tam na čase žbaneš. Jo. Můžu kdykoliv. Možná máš dost nabojů. Nečo. Je tady přede mnou. A nebo nade mnou. Jedna je přede mnou, jedna je nade mnou. Klasika. Další tři. Okay. Jeden blot. Dead. Tady nepotřebuješ ten tanč. To bude z toho ještě střílí. Ne. Jo, vzadu úplně, no. To vidím. Mám ty vždycky sever nebo něco? Ne, možná by byly. Vždycky nebo co? Na Manty je tady ještě vlevo, druhá je za kostelem až. Nevěřitelné fakt. Tahle hajka mi posere. Přede mnou vyběhla a mám hajku za prdelí. Stal hit. Ach, pojď, on dostal hit nitrem, zatímco za mnou běhají mouchy. Kostel ještě někdo. No, oba v kostele možno. Yep. No, za kostelem. Za kostelem. Yep. Druhý tím polezloval. Dřevěné kroky vedle mě. Umřel někdo. That's, no. Je to nitro online dneska. Vylečil se. Je vedle mě. Nahoře možná, dole, nevím, dole. On vyběhl dveřma, ze kterého jsme přišli. Z okna vyskočil ven. Pojď. Ježišo. Kurde. Jeden běží pozadu, no, zatím za ním. No, možná zada. Ne, no, on se dostal někde tady, what the fuck. Sakra jsou. Hit na poli tady. Druhý dál, někde. Prvý, po nás, ten nos. Co tam vylečí, no, tam vidím jenom plod a křaky. Běží ke mně. Je u mě jeden. No dal. Kolem stěny dozadu jeden. Druhý tam běží tež. Běžím blíž. To se vyhodí ty dva granáty, no. Jde jeden. Ještě tam byla černoška, mám pocit. U mě někdo. That's. Nice. Fuj. Yep. No tak. Fuj, fuj, fuj. Co ta banty už vypadne, sakra? Nebo je mám ještě taky ulovit? Bendu a do spadky asi možno. Ok, tak asi vezmu zbraně konečně nějak. No, není moc na výběr. A, ah, officer pair, to je parada. Tak dlouho skakal na mistře, až jsem se dostal úplně.
No, to je ta bounty, no, ten stojí, co střílí, je někdo v prdeli. Okay. Jsou dva u sebe, v těch stromech už. No, jenom víc vpravo, jenom víc vlevo. Vlevo u mě zatím neví, no, ale... Už asi jo. Přestahuji. No, na sekundu, fakt. Jdu věže. Vše tam se vleč. No, tak už se tam jeď, no. Dva hity, dead. Za věži. OK, vylačím se, nechci umřít. Jo. No furt. Přemím. Může to přebíjí po lodi, jo? Nevidím, nezabrzí tě. Pod, kde je? Nevím, stáhla se někde. Zas tam byla světlice, já to vidím už skrz stromy, to je bugle. Kroky, 160. A jo, běží na vás. Doleva. Jo, tady se stromem. Po cestě. A jo. Takže tu. Vlevo značky, bílé tričko, foton. To není bounty. Není, no. Tak jdem. Okay. Pomalu za ním. Možná takhle z někdo nejde i za námo. Ty on se otočil zrovna, neviděl nás. Třeba dostanu hit a budu se stahovat, no. Vlevo jeden. Už můžeš klidně střílet, jste rozblízko. Oh, on tam zmizel mezi stromama. Tam dva u sebe. A jenom hit. Poda. Mám za tím stromama. Dead. Nice. Pak zaskokuji, trefím ten headshot, ale když se nehype, tam ne. To je tam i ten druhý, no. Yep. Čo, včas tam na konci. Nevidím. Vlevo. Já jdu blíž, mám nás Pinkfield, snad mi nedá headshot. Hit. Vpravo. Dead jeden. Vlevo vzadu. Dvě bounty asi. Někoho tam byla bounty asi. A bounty tam jde. A běží k Bosleru. Právě se mi vlzla tam nahoru na žebřík. Kroky tam bude slyšet. No, běží blíž k tomu. To průchodu stojí, tam obírá se nebo něco, to nevidím. Jeď. Nice. A drdaška, takže tam je ještě ta modrá vesička. A ve vodě vpravo, viděl jsem. Jo, vidím. Hit. A my taky. Voda. Hit. Doleva běží. Doleva zaklady, zapěrat. No, za kopcem, no. Dobrýš.
doprava. Nice. Ještě double hit jsme jí dali. Chtěla vylečit, no. Už tam ty hivky nejsou. No. Musel je zabít po cestě pryč. Myslím, že tam proběhlo. Jo, proběhli doprava. Okay. Přede mnou, jo. Pak si myslím. Hit. Toti. Dík. Oblevo někde. Ok. Jo, hned pro tebe. Hit. Koukám být sáter s tím. Victory conditions achieved. Ale je to v tom křáku. Tad. Nice. Ne, naběhnu do toho druhého týmu, jestli to nějak je. A jo. Stanem tady u těch kopců, když tak. Tam koně slyším, no. O, běží tam jeden přes kolo. Hit. Dead. Má to bounty vůbec? Asi jo. To je... To je vlevo furt ještě za tím kopcem někde. Jsme ho pohleduje za ní, no. Červené brany. A tam healing stationy. Aha. A víc vzadu, a dost víc vzadu. Někde tady asi. Pořád to vidím, jo. Slyším, slyším. Ano, ano, je to. What? Slyším, jo, doprava. Trochu plot. Tady. To mám. Mezi stromama mi tam dodžuje, oh my god. Hit. Běží k tobě. Je, vylečím. Je víc. Hit. Jo, zase to tě stalo. Hit, dead. Skrz větve a stromy tady střílet.